Oni to nedokážou. To by nás z potápěckého světa úplně vyvazali. Ale to nejsou potápěči tohleto. To jsou ožravové. Já si myslím, že byste si měli dát nějakou jinou lehkou švestku. Ne, já nechci švestku ani. Švestku ne? Bumbo? Ne, nic nebude. Nebudeme zbytečně v žaludku, to. Dobře. To nemá dopity ještě. Já to nemá dopity. Pojďte se, já to nemám ještě dopity. Tak když to nemá dopity, tak chci dopity. Opojeď, zastupuji. Jirka je opojen. Tak to vypadá opojení, tak to. Já jsem takhle vypadal opojení. Opojení z houbky. Leč. Těžko, když jsem si tady zapol. Přebytek čeho? Kysličníku jakýho? Uhličky. Uhličky, no. Tak se na něj podívej. Takhle to vypadá. Takhle... Jasných barvách. Se... Barevně. Takhle se chovají lidi po nějakým určitým. Ve 40 metrech. Absolutně ztrácej zábrany, smějou se, bez důvodu. Dávaj nejcha. A pak se utopí. No. Jestli dneska vyhraje asi úplně tu absurdní špičku. No ještě, že na YouTube. Někdo musí být střízlivej a dávat na něj pozor. Ne. Já bych vám to rád ukázal jinde. Ale my opravdu se nacházíme 2,5 metru pod vodou. 2,5 metru pod vodou. Pouhej, 2,5 metru a taková to hloubka. Kde jsme přísně limitováni tím, co dýcháme, co pijeme, co jíme. No, my to zvládáme. Akorát jsme dneska na Silvestra tady. Akorát nemáme do doktora. No. Čas prchá. Čas prchá. Hodina pokračila. Stále nám nikdo neposílá to. No. To je to lepší. Tak jdem.